se rozhodli z Blogestra bez zapojit se do podpory Movembru, stejně vlastně jako každý rok, akorát letos to bude trochu víc aktivně. Udělali jsme takovou limitovanou kolekci kšiltovek, je to takový náš vlastní merch, a rozhodli jsme se nachodit to na našich otcích. Já osobně mám takovou osobní zkušenost, která bohužel úplně nepozitivní právě s rakovinou, a věřím tomu, že kdyby se to řešilo včas, a kdybyste stejně vy jako můj otec šli včas nějakou kontrolu, takže by se dalo ještě udělat víc. A proto bych vás chtěla tímhle vyzvat, abyste fakt si zašli prostě jenom na obyčejnou preventivní kontrolu. Nic vám to neudělá a hlavně to okolí to ocení. Tak jenom abyste věděli, jak takhle to vypadá, protože samozřejmě jsem modní blogerky, ale snažili jsme se to udělat tak, aby jsme to hlavně my chtěli nosit. Tak jsou to kulichy, takovýhle snapback kšiltovky a ten nápis Offline is the new black je samozřejmě recese na celý náš online svět a blogísek, takže myslím, že to mluví za vše. A samozřejmě, aby to mělo nějakou spojitost s Movembrem, tak jsme se rozhodli, že část z toho výdělku vlastně těch čepic i kšiltovek pošleme na světový fond Movember, budeme podporovat. Hnutí Movember podporu z jednoho důvodu. Sám s tím mám velice špatnou zkušenost. Podcenil jsem kdysi příznaky, nešel jsem doktorovi, nešel jsem na kontrolu a posledních pár let mě trápí. Trápí mě nemoc, trápí mě rakovina, trápí mě i příznaky, boju s tím. Doporučuji všem, kteří něco cítí nebo mají nějaké příznaky, anebo jen tak prostě, aby na tu kontrolu šli. Protože mě to změnilo život. Přestal jsem sportovat. Neměl jsem možnost společensky si nějak uplatnit. Myslím si, že by každý měl na tu kontrolu jít.